Surovinová politika je souhrn všech aktivit, kterými stát ovlivňuje vyhledávání a využívání zdrojů surovin. V tomto strategickém dokumentu, který Ministerstvo průmyslu a obchodu v posledních týdnech připravovalo, se objevil i plán na průzkum dolu Frenštát. Sdružení měst a obcí na ochranu Beskydského regionu společně s neziskovkami, společně se samosprávami se snažilo prosazovat připomínky k tomu, proč by vlastně tento doprůzkum v návrhu surovinové politiky neměl být. Intenzivní jednání probíhala na úrovni krajů v Poslanecké sněmovně, na ministerstvu i se členy vlády. Pravdou je, že při posledních jednáních právě na ministerstvu průmyslu a obchodu s panem ministrem Kubou i s jeho zástupcem jsme narazili naštěstí na vstřícný přístup. Proti těžbě v Beskydech vystupují dlouhodobě nejen samosprávy a občanská sdružení, ale i zdejší největší zaměstnavatelé. Společné věcné argumenty vzalo ministerstvo na vědomí a průzkum ložiska nakonec z návrhu vypustilo. Pravdou je, že toto je pro nás velké vítězství, ale že se jí musíme dobře hlídat. Já myslím, že to především znamená to, že se zbourají a odstraní těžní věže, které už tam 20 let neměly stát, protože není důvod pro to, aby tam nadále přetrvávaly. Není jasné, že stát vlastně s tímto ložiskem nyní nepočítá, že to je skutečně jenom surovinová rezerva republiky a že vlastně ty těžní věže ani ty jámy pro samotnou konzervaci ložiska nejsou vůbec zapotřebí. Aktualizace surovinové politiky by měla ovlivnit postoj státu k nerostnému bohatství na příštích 20 let. Předpokládá se, že po 5 letech bude vyhodnocena a případně upravena.